Jo, panečku, to byly časy. Udělal bych všechno pro to, aby se vrátili. Československý pohár. I tvůj táta si na něj určitě pamatuje. Ty burácející tribuny. Touha dvou nejlepších týmů zvítězit. A nezapomenutelné góly. Po rozdělení federace byl společný pohár zrušen. Naštěstí teď tradice pokračuje. A tak máš opět šanci vzít tátu na skvělý fotbal. Já jdu určitě, vždyť mě pozval můj syn. Vezmi tátu na fotbal a zažijte spolu legendární československý superpohárový zápas. Slovan Bratislava a Slavia Praha ve velkém finále už 29. června.